Ahoj pacouši, vítám vás u dnešního videa ze Star Stable. Máme tady středeční aktulky a my se vrhneme asi spíš na to takový to vedlejší a to hlavní si necháme nakonec. Jako první tady máme takový lehčí, já nevím, jak to nazvat. Oni tomu říkají story snack. Máme tady prostě story snack, který nás nějak jako navede na příští týden, kdy na příští týden. Nebudu to říkat, řeknu to až na konci. Tak, jdeme se na to podívat. Máme tady, když se podíváme do questlogu, máme tady že nás čeká Frip ve Fort Mary. Já už tady jsem připravená od včerejška, ano, dneska mě to jde opravdu. Takže vrhneme se za Fripem. Jinak zase pod dnešním videjkem bude připnutý můj komentář, kde můžete psát zase barvičky, každý prosím jednu barvičku a do jiného komentáře zvlášť jedno zvířátko. Tak dvě barvičky, co budou mít největší počet hlasů, tak z nich vytvořím nějaký setík. Grand Hall, myslím. A zvířátko samozřejmě, který bude mít největší počet hlasů, tak si vezmu, ježiši, Kriste, co mám s hlasem dneska? Vůbec nevím, co mám dneska s hlasem. Přísahám, že jsem na žádném koncertě nebyla. Máme tu Grim Discoveries, takže pojďme si s ním pokecat. Děláte si prdel, že dostaneme 375 zkušeností. Cože? To, co je za pálku? To se mi začíná líbit, Fripe. Co tam ještě máš? Tohle se mi fakt líbí, protože já už mám fakt jako, no, kousíček. Jako je tam trošku větší ten kousíček, ale mám prostě 7400 z 10 000. Tak, máme jít do Forgotten Fields, promluvit si s tím Warden Tree. Takže se tam přesuneme, já to tady asi střihnu, ať to není nějaký dlouhý. Jinak tohle, co teďko neděláme, tak o tom není nějak žádný velký info na news, ale vzhledem na to, že to připravuje na pokračování story, tak předpokládám, že musíte mít vlastně všechny ty předchozí storíčka v té Fort Marie, co jsme spolu dělali. A tady si vezmu, nevezmu, Ečko zase nefunguje klasicky, tak nic. Aby se vám tohle zpřístupnilo. Já ani nevím, jestli mám zapnutý zvuky, protože já jsem to měla teď kontakt strašně stlumený a já nic neslyším. A jo, už slyším. Tak, já nevím, já tady zase prostě úplně random něco vyklikám, jo, vůbec nevím, na co klikám, prostě klikám, kam mě myš odkáže a očividně bylo potřeba vykecat všechno. Zase klasicky, jo, jak to už u mě znáte, vám nic nepovím, protože angličtina. Tak a teďkon máme jít zpátky do Fort Marie, já strašně nemám ráda tady ty cestovačky. No a teďkon jsem si teda všimla, když jsem omylem místo připraváku vyjela do stáje, neptejte se proč, že máme snížený zdraví u koně, nebo prostě morálku. Ono totiž teďkon zase klasicky, jak Star Stable vždycky něco vydá, tak samozřejmě to neobjede bez chyb. A bylo to, že se o koně nemusíme starat a neklesá jim ta morálka, neklesá jim ta nálada. A dneska už je to opraveno teda. Oh, nazar Fripe. Ale kůň je naprosto naštvaný, jo, takže se nedivte. Je to protože prostě Star Stable a jejich chyby. Tak, tady teda si pokecáme hezky, tady to bylo na té fotce, co Star Stable při, oh můj bože, ty zkušenosti, miluju, miluju.
A protože už tu nemáme nic, byla to taková fakt, jako, fakt jenom takový story snack, tak se přesuneme na další takovou drobnou věcičku, co dneska přišla, přesuneme se do Murlandu. Tak, dále tady máme novou položku v bonus shopu. Pokud se nepletu, už by to měl být úplně nový setík, jestli si vzpomínám dobře, tak ten, co jsme doteďka sbírali, už je vlastně kompletní, pokud se nepletu, uvidíme. A ještě znovu taková připomínka klasicky. Bonus shop se zpřístupní v případě, že máte koupený Lifetime, což je ten nejdražší Star Rider. Tak, bonus shop je pouze v Murlandu a podíváme se. Jop. A jo, já jsem si nevyzvedla tu micku, co jsem... No jo, já jsem si nevyzvedla micku. Počkat, to je divné, ale to sedlo jsem, myslím, měla. Divné. Tak, každopádně máme tady novou položku, což je tenhle ten drezurní fráček. Já si ho vezmu. Vypnu si sníh, ať to máme tak jako v původních neskreslených barvách. A nevím, tyjo, barevně je takovej, nevím, úplně mě asi moc nezaujal. Nevím, celkově asi mě vůbec nezaujalo, třeba ty růže na těch zádech se mi jako taky úplně jako dvakrát nelíbí, nevím, no takový, tady to za mě ne, mě se nelíbí, ale určitě napište do komentáře, jak se líbí vám, já jsem zvědavá na ostatní kousky, jak budou vypadat třeba setíky na koníka, protože na toho koníka se mi většinou líbí, ta borka, co tam tvoří, se mi líbí ta evoluce těch animací, ok. A na toho koníka se mi většinou, když už se mi nelíbí set na, nebo nějaký ty kousky ze setu na toho jezdce, tak se mi většinou líbí na koníka, takže jsem na to zvědavá, jak to bude potom postupně vycházet. No a ještě taková drobná zmínka, setík je topový, takže s ním můžete klidně jezdit i na šampíky. Pokud byste nevěděli, jak poznat topový věci, tak v popisku videa, pokud máte Discord, máte odkaz na můj Discord. Tam jsou různý, nebo takhle postupně přidávám vždycky, když někdo s něčím přijde. Jestli bych nevypracovala, tak postupně tam přidávám různý takový nějaký užitečný tipy a rady. Takže určitě tam najdete, jak vydělat. Postupně přidávám, jak se odemykají oblasti, které chci potom zpracovat i do videa, až to bude hotový. A je tam právě takhle hezky zpracovaný i ten setík. Já vám to přidám klidně i tady takhle do videa, myslím, že to mám ještě i na ploše, ale kdybyste nahoru chtěli takhle postupně být u různých takovýchhle rad a tipů, tak určitě nezapomeňte navštívit Discord. Ono tam občas jako je docela tak jako mrtvo, občas je tam živo, ale takhle jakoby ty rady a tipy by se vám možná mohly někdy i hodit. No, přesuneme se na poslední věc a to do... Já ani nevím. Asi zůstaneme tady, já se podívám nejdřív do Fort Pinty. Máme tady zlatý hřeb dnešního dne a tím je nové plameno koníka, ardenský kůň. Já tady mám pod monitorem rozsvícený telefon. Přesuneme se do Fort Pinty. Mám tady pod monitorem rozsvícený telefon. A přišla zpráva od Lenci a ptá se, proč nám dali župan, myšleno tím fráčkem z bonus shopu. Ach jo. Tak, já si vypnu sníh, ať ty Ardeny máme v jejich přirozený kráse bez nějakých zkreslených barev díky sněhu. A máme tady teda celkem, myslím, 7 zbarvení, jsem si to zase nenapsala klasicky, každopádně prohlídneme si, podíváme se, kolik jich je. A máme tady Ardeny, jeden koník je ve Fort Pintě, což je tenhle, ten je od levelu 1. A ostatní koníci jsou od levelu 5 a jsou ve Valedale, takže tam se přesuneme, protože tento není úplně můj favorit. Každopádně koníci stojí 900 star coinů a já se na ně takhle podívám. Uf, no, jim. Jako asi není úplně ošklivý, ale já se přesunu do toho Valedale, protože já mám trošku jiný ty favority. Jinak já mám třeba strašně ráda chlaďásky, co mě sledujete díl, tak to určitě víte. Ale zrovna tadyhle Ardeni
jsou takový, jako není to úplně koník, který mě se líbí, je to takový ten chlaďásek, který se mi líbí míň. A je to takovej, já nevím, no, takovej jako bizon. A nemyslím tím jako ve hře, myslím tím celkově, jo. Já vím, že on takhle jako vypadají, ale jako celkově myslím i v reálu se mi tak jako úplně moc nelíbí. Je to takovej, no, je to takový chlaďásek, který úplně jako, já nevím, já neznám moc těch plamen, ale z těch chlaďásků, co znám, tak je to jako jediný chlaďásek, který mě se nelíbí. Třeba ještě postupem času Star Stable přijde s dalšíma chlaďáskama, který já třeba vůbec neznám. Každopádně, máme tady teda takhle ve Veildale tyhle ty krásný tlouštičky, když to tak jako řeknu. A pojďme si jednoho vybrat, ať si ho prohlídneme ve videu. já to vezmu takhle. Ten se mi třeba docela líbí, jo, ale grošáčky, no takhle, jako jsou koní, jsou tam zbarvení, které si mi líbí víc. Grošáčka už nějakýho mám a myslím, že zrovna ten peršík se mi grošováním líbí víc, i když tady to vypadá hodně jako sněhový vločky. To je úplnej čistý snowflake, tenhle ten koník, ten je krásný ty znaky některý má. No, každopádně, mně se hrozně líbí buď tenhle ten a potom se mi líbí buď tenhle ten a nebo tenhle ten. A tady ten moc ne, tady ten, i když tady ten taky není špatný, ale asi se mi nelíbí, že má ty světlý nohy, spíš se mi líbí víc takovýhle ten tmavší přechod. Asi spíš, když tohle. Asi spíš jednoho z těchhle z těch dvou si vezmu. A teď fakt nevím, tyjo, kterýho. Tu nejsou chody, tady bývají vždycky. Ne, tady, že jsem... Já jsem kráva slepá. Hele, já si je takhle přepnu, ať je vidím víc zblízka a podívám se jim ještě třeba i na očička a tak. Tenhle má teda hnědý očička, podívám se na něj tak jako pořádně. Bych si musela stáhnout rolety, já vidím úplně prdku přes to sluníčko. Tenhle má každý oko jiný, pokud se nepletu. Já si tady skryju ty ostatní, protože mě to úplně vytáčej. Fakt, ten má jedno modrý a jedno hnědý. OK. A člověče, já vám nevím, mně se asi líbí tenhle ten. Já nevím. Tyjo, já fakt nevím. Otevři oči, ty šmejde. Hnědej, OK, takže to má jenom tady ten, z těchto těch tří. Já nevím, mě se fakt líbí nejvíc ten levej, anebo ten pravej. A já nevím, asi tenhle ten se mi líbí víc. No, dobře, pojďme se podívat ještě, než si ho koupíme, na chody, takhle, který si neukážeme potom v ohradě. A tím je speciální animace, která je od levelu 7. Klasicky, jako ty chlaďáci jsou prostě takový, ježiši Maria, ten motýlek. Ty chlaďáci jsou prostě takový lenoš. Jo, počkat, on si, aha, já jsem čekala, že si sedne, že se lehne a on jenom sedí a přiletí takhle ten motýlek. No fakt, no tak to je úplně nejvíc roztomilý. To jsem nějak jako, když jsem čuměla na ty spoilery úplně jako, úplně jsem vlastně nějak jako přehlídla, tak to je strašně roztomilý. Ježiši Kriste, no tak to je boží. No každopádně, pojďme si vybrat jméno. Já jsem nad jménem hodně přemýšlela. To je zrada, protože já jsem chtěla Drobka a já jsem měla za to, že i v prvním jméně a on je v druhým jméně. Já jsem chtěla buď Kramp, anebo Krambí, ať to jakože rovnou se zdrobnilinou. A tak dáme takhle, já jsem chtěla sice jako, měla jsem chtěla jakože čistě Drobek, jo, ale teďkon, když vidím, že to jméno není v prvním, ale ve druhým a do toho prvního já prostě musím něco vyplnit. Mě štve, že prostě i v tom prvním nemůžeme jako dát prázdno a dát si druhý jméno. Každopádně teďkon, když vidím toho koně a jsem, já prostě chci pro něj jméno Drobek.
a tím pádem musím dát jako něco před to a jakoby nevím úplně co, takže mu dám asi ten big a bude to prostě velký drobek. A jsem naštvaná, protože jsem chtěla čistě drobka. Asi mu dám ten big jenom, protože jako nějaký jídlo k tomu nechci dát, aby to bylo jakože třeba, já nevím, dortový drobek nebo podobně. A ach jo, jsem zklamaná. Jsem zklamaná, jsem naštvaná. No, nedá se nic dělat. A bude to teda velký drobek. A bude to hřebeček, tentokrát to dávám správně, protože to vnímám. A drobeček, která jede domů. A my si ho ještě prohlédneme. Jeho chody teda. Alespoň ty, které jsou dostupné a nejsou omezený levelem. O, výjimečně jsme koníka pohladili mimo mozek. Já ho hodím do stáje, anebo já si na něj rovnou sednu. Nebo ne, já nevím. Tak, ještě než se vrhneme na chody, tak si prohlídneme, jaký má styly hřívy. A tím, jak je velký, tak se mi na něj jako blbě nastavuje kamera. Každopádně máme tady takovouhle hřívu, kterou já mu asi dám, tyjo, protože ta je boží, ta se mi hrozně na něm líbí. Pak je tu takovýhle, co to tam má zapíchnutý? Jo, to je nějaký pletený, ach tak. Mě štve, že si to nemůžu jako víc prohlídnout z tady z té strany, protože tady ten pohled... No. Vypadá to velmi zvláštně. Pak je tu fjordí hříva, pak je tu achálková hříva, bobečky, jsou tu copiky a je tu tohlensto. Takže já si vezmu tohlensto, mně se hrozně líbí tohlensta. Jo, to se mi líbí, tohlensta je fajn. Ok, přesuneme se do ohrady a jdeme si prohlídnout jeho animace. Tak, máme tady krok. Taková asi jako klasika. Klus, já nevím, mně se líbí většina klusů, protože mně se strašně líbí celkově i reálně u koní klus. Svalíček pomalej, OK. Já nevím, no, takový jako... Tak tady je takový jako buldozer, takovej, jako když se na vás valí dinosaurus, ale asi OK. Podíváme se na prudký zastavení. Jo, tady to zastavení já mám ráda u koní, mně se strašně líbí tady to zastavení, to je fajn. A zepnutí. A jo, a to se mi líbí, o můj bože, ano, to je fajn, to je pěkné, to je bomba. A ještě se podíváme teda na skůčky. No, já ty skůčky asi nikdy nějak moc jako neocením tím, že oni dopadají hrozně brzo nad zemí, tak mě to strašně vadí se na to koukat, takže to já asi úplně neocením. No, každopádně to jsou teda animace ke koníkovi. On dělá stejnou animaci jako Konemarka, takhle s tou nožičkou koukám. To je fajn. Aha, to se mi líbí. Je to takový ňuňánek, no, je to takový bobek. No, to by bylo teda z dnešního videjka všechno. Příští týden bude pokračování toho story, na který nás dneska Frip naladil. Takže se na to podíváme. A já se s váma tady s drobkem loučím. Napište mi do komentáře, jak se vám nové plemeno líbí. A já na to, že teda v reálu já je moc nemusím, tak jo, docela se mi líbí. Vypadá hezky propracovaný, to je jako určitě. A jenom prostě mu strhávám body za to, že je to chlaďásek, který úplně není jako mým favoritem. Ale jinak jako zpracovaný je, povedený je pěkně. Určitě nezapomeňte dát vědět prostřednictvím lajku nebo komentáře, jak se vám videjko líbilo. A nezapomeňte posílat barvičky a zvířátka, jak už jsem na začátku zmiňovala. Příští týden si z toho vytvoříme zase setík, takže jsem zvědavá, co vyhraje za barvičky. A já už to nebudu zdržovat, mějte se krásně, ahoj!